Odstartoval nám dneska třetí den, jsme v Rožnově pod Radhoštěm. Včera jsme udělali rekord, tak uvidíme, jak na tom budeme dneska. Chcete se s nimi fotit? Naší soutěže a podívejte se, naše věrná zákaznice OMV si dokonce už postla fotku i na Facebook. V Rožnově pod Radhoštěm jsme udělali další rekord. Natankovali jsme 32 aut. Poslouchejte hit Radio Orion i vy a přijďte si zítra natankovat plnou nádrž zdarma u OMV.